My jsme plně pochopili potřebu nastávající reformy a přijali jsme ji za svoji. Jsem dosti překvapen. Čekal jsem, že o tohle s vámi budu muset vést lítý boj. Máte o státní správě špatnou představu. Vždyť jsme tu od toho, abychom realizovali vaši politiku. Návrh na zkrácení schvalovacích postupů při plánování. Zápis z parlamentu svazek 407 strana 102 soupec B. Citát pana Hekra. Ví vláda, že kvůli plánovacím procedurám postavení bytu ve 20. století je pomalejší než chrámu ve století 12. Opozice se smála, vláda volala hanba. Až na to, že volala něco horšího. To máte pravdu.